A samozřejmě s Nováčkem se nám vrací na prvelegovou scénu i Petr Rada. Jestli je, mají nějaký pravítko dobrý, tak to přece musí být vyřešený za půl minuty nebo za minutu, já nevím, jestli. Ale já si do toho nechci pouštět, prostě rozhodčí nám to vysvětlil, že mají takovýhle pravidlo. <těk> No tak ono to není úplně pravítko, že jo? jak tomu říká Petr Rada, ale jak takhle vnímáš ty jeho v ozovkách vejšplechty? Eee... Je to zábavný. Je to zábavný. <laughs> jo, mě to baví přesně. To ty momenty, proč uh, si to znova zapnu, no. <laughs> není to třeba námět uh, na nějaký song? A <laughs> já to miluji tady ty. Jo? <laughs> to je jako pana Radu a... Vlastně vás z straku mám hrozně rád, jako vždycky, že mě přijde to fakt jako milujou, že to dávají najevo, že, že ten fotbal úplně milujou a, a to se hrozně líbí právě. Je já pravda, jsem... že Petr Rada se asi to už to... jako nezmění, že jo? Ne, já ti řeknu ještě jednu příhodu s Petrem, to se mi úplně strašně líbilo, to bylo úplně, to bylo mega, hele, rozumíš, že jo? Uh, On jednou prohlásil, že máme uh, čáru, rozumíš, ale uh, máme karbonovou, nebo Pom na to, jo, jo je že je tak... to kalibrovaná, kalibrovaná karbonová čára, čára. Ne, ale karbonová. To <laughs> že jsou že už španělí karbonára, jsou úplně fantastický. Tak jsem říkal, říká, pece, palec nahoru, bomba. A já jsem strašně moc rád, že se vrátil. Je, že? Já si myslím, že fotbal potřebuje taky. bouře. Bu na dálkrát. druhou stranu se ptám, jestli ta doba není už nějaká a jestli mu nehrozí, že se mu víc a víc třeba ta fotbalová veřejnost bude postupem času jako smát a že už bude trošku v v offsideu tady s těmito názory. Ale já nechci, aby se to jako definovalo jako dobou, jestli tady Petr má být nebo nemá být kvůli době a kvůli tomu. On často takhle vystupuje sám, takže se to možná i sám dělá. My jsme se o tom velice zrychleně bavili s Frantou před tím vysíláním. Já bych si spíš přál, aby se směřovala vůbec obecně ta mladá generace s tou starší, aby k sobě nacházeli cestu, protože mám někdy pocit, že se udělá jakýsi příkop. A to už je jedno, jestli ten příkop vykopé ta starší generace nebo ta mladá. Jo, jak si sami jako vlastně vzájemně nadávají nebo říkají, nebo se nedokážou pochopit, ale, ale, je to de facto špatně, protože myslím si, že i ten fotbal potom sám sobě tím ubližuje. Já, já třeba, já třeba fanouškem Petra Rady jako nejsem, na druhou stranu rozumím jeho vnímání světa, protože je zkrátka takový. Jo. A spíš bych hledal prostě nějaký smíření. Ale že já s několik výstupů mám sám taky. Jo. A mě spíš vadí to, že on si něco vezme do hlavy a takhle to prostě je. A není žádná šance mu to jako vysvětlit. Ne neexistuje vlastně jakýsi, jakýsi průnik, který by se dal tou diskuzí jak, vlastně, jako najít. Jo. Co on má třeba v hlavě asi hodně... A myslím si, že ho to vnitřně hodně trápí a uh, hodně to dává pak na ven při těch rozhovorech. Je třeba ten nerespekt, neúcta právě třeba té mladší generace. Já vím, ale já ti na to řeknu, Petře, jednu věc a teďka jako se vším respektem. Se vším respektem. <laughs> Jestli, když budu já v pozici, řekněme, třeba toho Tomáše Polácha, se kterým měl Petr ten výstup, tak na sebe dobře nechám řvát hodinu, nebo já nevím, jak dlouho, a pak Petr Rada o sobě řekne, že k němu lidi nechovej respekt. Přece, přece on taky musí zaujmout nějaký, nějaký, nějaký stanovisko, nějaký postoj, nějaké chování. A je přece normální, že, že ta společnost řekne: Petře, tohle to bylo moc a tady máš za to flaster. Prostě. No, tak on se omluvil, že ho tím, no, tím Omluvil, ale, ale dám mluví o tom, že de facto špatní jsou ty lidi kolem něj. No Já se zeptám, Adam, tady pro mě z třeba zástupce té mladé generace, jestli třeba ho chápeš. se toho respektu a, dejme tomu, neúcty. No jak pravda, že je jako. Že to, někdy je, je to, že to je, někdy přehnaný, to je, to je jasný. To, je, já jsem, to, že jsem říkal, že jo, jako miluju to, jak to vlastně tím žije a tak, ale, ale tady, to, tady to asi je jako, v, v, jako v nějaký, no je to přehnaný. No. Můžu hmm. hmm. něco k tomu říct? No můžeš. Jo, Petře, a to je... já se těším. Jo, já taky. <laughs> tady jde o jednu věc a to je z té pozice jako trenér, my respektujeme to mládí, který se dere vpřed, to naprosto v pořádku, ten progres tady musí být, ale já nesouhlasím s jednou věcí a to je to, když teda ty seš na lavici a někdo tě neustále uráží. To je ten problém a já si myslím, že tohle to byl problém na Bohemce, mm -hmm. právě Petrada, když tam máš nějakého kluka, nevím, kolik mu bylo, a teď tam ho častoval těma sprostýma výrokama tohle hráče, který bude hrál za národák tolik zápasů, hrál tady tolik let, hrál Ale dva góly Itálii, když je byli mistři světa, to si pamatuju. A znova se vrátím jenom k jedné věci, a to je ten respekt. Já mám ty zkušenosti z Německa, a nevím teďka Radko, k tobě, ty bys si slyšel, že by někdo tam častoval nějakýma sprostýma, hnusnýma slovama toho trenéra na lavice u vás? To ne, tak oni mají Radka, že jo? Tak se podívá. Já myslím, že tam s respektem nebude problém. Ne, ale, ale je to tak, no teď vlastně mladý, generace sportovců mají trošku jiný... Uh, trošku jinou mentalitu, co vstupují do těch týmů. V podstatě, když já jsem začínal, tak uh, Prvních pět, šest let bylo vyloženě, jestli se udržíte v té lize a po těch nějakých pěti, šesti letech, kdy vlastně už máte nějaký druhý, třetí kontrakt, tak potom se dostáváte na nějaké um, lepší finanční odměny a dostáváte nějaké dlouhodobější. A teď už je to třeba po těch třech letech, když máte nějaký potenciál, tak uh, dostanou třeba i rovnou větší smlouvy a o to víc uh, oni se začnou dovolovat, aniž by rozuměli třeba chodu nějakým kabinám nebo chodu, um, jak to třeba funguje s nějakýma těma staršíma hráčima nebo i trenérama, trenérami. Uh, mění se to trošku, přesouvá se to trošku, jako omlaďuje se to všechno, ale, ale myslím si, že to jsou zrovna pravidla, které by se měly dodržovat nebyte. už v rámci toho týmu, že přece jenom pořád táhnout za ten jeden provaz, jestli spolu má nějaký problém, tak by se to mělo vyřešit úplně nějak jinak, než aby to bylo na očích jednak spoluhráčů, nebo toho týmu, nebo i, i třeba té veře, veřejnosti. Takže. A já jsem mimochodem rád, že to Franta řekl, že tohle to zmínil, protože to je přesně to, o čem mluvím. Já si taky těžko umím představit, že tady budeme žít jako ve světě, kdy těmhle chlapům, jako je Peťa Rada, jako je já nevím, Míra Koubek, jako byl Karel Rolím a tak dále, i Franta, život, celá tohleta, aby jim někdo z tribuny nadával. Hmm. Jako, to, je, to je neakceptovatelný od A do Z. Jo? A to je to přesně, o čem mluvím. Tak pojďme jako se zamyslet nad sebou samým a nad tím vlastním chováním. Jestli je nutný vlastně se takhle spolu bavit. Jako ten Petrada určitě nedělá na lavičce Dukly všechno pro to, aby Dukla prohrála, jo? Naopak si asi nezaslouží takové jako jednání. A rozumím tomu, že se proti tomu třeba ohradí, že se mu to nelíbí, že ho to uráží. No, pochopitelně. Samozřejmě, ale i on by měl udělat nějaký ústupek a mohl by třeba k trenérům, jako kolegům, se chovat taky s nějakým respektem. Jeho pak není potřeba, myslím si, vystupovat. Um, to, co teďka Petr udělal, že se jako označí za jakousi oběť nebo za si vězně. To si myslím, že není úplně ta situace popsaná. Tak jaká je? Protože hmm. Petr si za to svoje chování ten trest zasloužil zkrátka. Dostal vysoký navíc mu byl výrazně snížen, že jo? Výrazně snížen. Byl mu snížen, no.